Už malé dítě pozoruje svět kolem sebe. Všemu se diví, ptá se, proč svítí slunce a kam se schovává v noci? Proč je nebe modré a oblaka bílá? Odkud se bere voda a proč se na ní dělají víry? Jak vzniká blesk a proč jej provází hrom? Jak mohou ptáci létat ve vzduchu a ryby plavat ve vodě? Odkud přichází elektřina? Proč hřeje žárovka? Časem se většina z nás spokojí s pocitem, že takto je to v přírodě zařízeno. Z těch, které zvídavost s věkem neopustí, se stávají objevitelé neprobádaných končin, zemských hlubin či horských výšin. A přicházejí otázky nové. Nalézt odpovědi a porozumět jim je velké dobrodružství. Jakou cestou se dát? Jednou z možností je studium na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Fyzika studuje věci vzdálené či blízké, velmi velké či velmi malé. Například chaotický Brownův pohyb molekul vody prostřednictvím mikročástic latexu v mikroskopu. Shoduje se graficky zachycená rychlost s teorií pohybu, kterou vyslovil Albert Einstein? Podobně se pohybují částice hydrogelu či atomy stříbra na povrchu monokrystalu křemíku. Na obloze lze sledovat chování planetek, které mohou skřížit dráhu Země. Můžeme měřit sluneční vítr. Jehož poruchy mohou ovlivňovat magnetické pole Země, rušit dálkový přenos dat a energetické sítě, ale vytváří krásnou polární záři. Pochopení podstaty turbulence, vznikající během proudění plynu nebo kapaliny při velkých rychlostech, je patrně posledním nevyřešeným problémem klasické fyziky. Studium kvantového proudění supratekutého hélia by mělo přinést nový přístup k řešení této letité záhady. Pomůže k tomu poznání fyzikální podstaty světla? Pomocí ultrakrátkých impulzů světla laserů se sledují procesy v nanostrukturních systémech či molekulách. Ve spojení s odpovídajícím softwarem pro modelování molekulárních struktur je možné vyvíjet nové léky. Fyzika se zabývá hmotou a různými stavy její přeměny. V obloukové peci se taví kovy při vysokých teplotách a posléze z nich rostou dokonalé krystaly. Sledovat lze zvukové projevy deformace získaných materiálů. Jejich strukturu pomáhají určit rentgenové paprsky či jiné spektroskopické metody. Jaderná magnetická rezonance odhalí strukturu materiálů až na úrovni atomů a pomáhá rozpoznat chorobné změny v lidském těle. Fyzici se stávají pravou rukou lékařů. Obrovské toky energie v zemském nitru a ve vodách oceánů, modelování šíření trhlin v zemském plášti, vznik vln tsunami, studují geofyzici. Snaží se porozumět zemětřesení a předvídat jejich účinky. Atmosférické jevy sledují meteorologové, kteří pomocí počítačových modelů předpovídají změny počasí. Domníváte se, že krásný přírodní jev zničíme pomocí matematických rovnic teoretické fyziky? Nikoliv. Všimněte si, že rovnice svou vlastní logickou krásou s přírodou souznějí a umožňují její hlubší chápání. Fyzika je celosvětová disciplína. Vědci spolu se studenty pracují na obřích urychlovačích elementárních částic. Podílejí se tak na vzrušující cestě za poznáním podstaty a vzniku vesmíru. Na Univerzitě Karlově se fyzikální obory vyučují více než 100 let. O výstavbu bývalého Českého fyzikálního ústavu na svou dobu moderně vybavené budovy se zasloužil profesor Čeněk Strouhal. O další rozvoj řada jeho následovníků. S
fyzikálními experimenty se můžete seznámit sami už jako středoškoláci, posléze jako studenti fyziky. Do vědomostí uložených v odborné literatuře proniknete v knihovně. Velmi brzy se můžete začít podílet na práci v laboratořích během přípravy svých bakalářských, magisterských i disertačních prací. Součástí studia jsou i zahraniční stáže, zejména na velkých mezinárodních výzkumných institucích. Chcete se s námi vydat na dobrodružnou cestu poznání? Matematicko-fyzikální fakulta Univerzity Karlovy.